Dobrý den, slečno, dobrý den. Mohl bych se vás zeptat, slečno, neměl byste 2 minutky času? Prosím. Pospíchám docela. Tak já jsem vás viděl. Přicházet do tamcuť. Dovolte mi, jak jsem vás představil. Já jsem Martin, těší mě. Jo. Elena. Elena. Elena, slečno. Proč jsem vás zastavil? Jste velice hezká mladá holka. A shodou okolností nám vypadla. Já jsem, abych vám to přesně řekl, já jsem režisér videoklipu. Víte? A podobáte se na jednu holku, která nám vypadla kvůli nemoci. My tady natáčíme videoklip pro jednu známou kapelu. Rozumíte? To jakože byla ve filmu, jo? No, videoklip, hudební video. A bohužel nám vypadla holka, vy se strašně na ní podobáte. Tak jsem vytáhl rychle kameru. Řekl jsem si, že vás zastavím, abych viděl, jak reagujete a vůbec. A chci se zeptat, kdybych vám dal nabídku, že byste mohla účinkovat ve videoklipu, jako v hudebním videu, za peníze samozřejmě. Bylo by to pro vás zajímavé? Ano, akorát podle toho, co to bude. No, vy byste tam musela tančit. Tančit? Jde tam hlavně o váš výzor, rozumíte, jak vypadáte, a o vaši postavu. Jo. Musím vás zeptat, kolik je vám let? 20 let. 20? A už pracujete nebo ještě studujete? Já jsem dostudovala. Dostudovala jste, takže pracujete nebo? No, teď se věnuju jako koníčkům, takže... A to je? Volno, tak ježdění na koni. Jezdíte na koni? Aha, to je zajímavý. A kdybych vám řekl, že byste si mohli vydělat za to účinkování ve videu, že byste si mohla vydělat slušný balík peněz? Jo, no, když bych tančila, to mě baví, takže... Baví vás tančení? Není problém, no. Máte nějaký, ráda chodíte jako ven si s holkama zatančit? No, určitě. A třeba s klukem? S klukem, no, to je taky možný, no. Máte kluka? Nemám. Nemáte, tak proto jsem se ptal. No, víceméně tahle práce je, jak to říct, velice brzy. My už tady máme všechno rozjednaný, scháníme lokace a tak dále. A mohla byste si vydělat, počkejte, nechte mě si vzpomenout, já myslím, že tam je tak 2 dní natáčení a za každý den 10 000 korun. Jo, to je prachu. Takže to tancování, jo, a tohle 2 dny, jako. 2 dny, ano. 2 dny byste se tam vrtěla v plavkách. Jo, to je úžasný. A kdyby to nejste jako stydlivá jako do plavek? No? Ne, do plavek mi nedělá problém. No, příští týden by to bylo. Příští týden. No, tak to mám zrovna jako docela volno, no. Jo? A je taková možnost, že bych si jenom prohlédl vaši postavu. Řekněme, že bychom tohle naše setkání pojali jako placený casting a že bych vám, že byste mi ukázala, jakou máte figuru, rozumíte, postavu, křivky, a pak bychom se domluvili, co dál, protože to je jediný vlastně, co musím vidět. Samozřejmě chodí kolem lidi, děti, tak já to nemyslím úplně tady, ale za váma to vypadá docela slušně, že by... Když vám dám 2000, tak nebude žádný problém. Nebude žádný problém. Dobře, domluveno. Potřebujeme si rukou. Navrhoval bych teda jít se zkusit podívat asi. Tady to vypadá jako docela, že by mohlo být nějaký místo. Že by mohlo, ještě mám poslední otázku. Docela pospíchám. A kam spěcháte tak? No já musím rychle k kamarádce, na mě čeká. Ale kamarádka, počká, vždy můžete vydělat. Spolu to ještě. Ale kamarádka, počká, vždy můžete vydělat. Tady dolů. Co je na to? Pojď, to vypadá dobře. Pojďte, já vás budu následovat. Pojďte dolů. Najdeme určitě nějaké místo. Vidíte, já jsem vám říkal, že to je kousek od cesty. Podívejte se, tady stačí někde, když půjdeme někam. Tady. Pojďte tady. Myslíte? Nebo spíš tady doleva? Tady doleva to bude uzahle. No, nebo tady. Podívejte se, to vypadá dobře, pojďte doleva.
To je ono, ještě. No vidíte, že jsme nakonec našli flek. Pojďte sem dolů. Pojďte, tam jsem myslel. Pojďte tudy, pojďte tudy. Hello, hi, Bočanat, can I stop you? Yeah. Do you speak English, please? I need just to ask you. Yeah, a little bit, yeah. A little bit, yes, because you know, I need to introduce myself first. I'm Martin. Nice to meet Hi, you. I'm Danny. Danny. Danny, yeah. Danny. You know, I have a problem, small problem. I came now. I'm first time in Budapest now, so the language is problem for me. Oh, yeah. And I know many people here speak English, you know. Yeah, I know. And Young people, maybe. young people maybe. And I came here with my partner, but he's still sleeping Oh. because we came last night very late, very late, and I can't sleep anymore. And we came here because we opened a new modeling agency, you know, in Prague, yeah. and we are looking for new girls. And I see you walking. Yeah, but I now go to work. I'm not a model. I just. You are not the model, I understand, but I would like to tell you a few things. I would like to give you an offer if you want to be a model. No, really. Why not? Do you have other job? Yeah, I have a job and it's nice time. I just go to work and work. I need just you to talk with me for 3-4 minutes. I will explain you everything. We can change the numbers, and next time when we come, we can give you a job. You know. What's your job? What are you doing? Yeah, I'm in a pub in Waitress? a day. Yes, something like that. Yeah. And how much do you earn in a month? Not really much. Uh-huh. We don't have the tip, you know. Yeah, don't have all of Okay, the so tips, how much in a month? How much? About for all 100, maybe 100,000 forint about. And How much is euro? How much is in euro? Maybe maybe 300? 300, yeah. Okay, how much Yeah, is yeah, how much sorry, is yeah. 100 euro? Yeah, 100 euro is 300 forint. 100? No, it's Yeah. 30,000. Sorry. No, 30,000. 100. Really? 30,000. 30,000. Yeah. Harmin yeah. Cezar. No, 100,000. You know, yeah, it's 3 and 40. 3 and 40 euros. So yeah. it's 30,000 yeah. And a little forint. bit more, a little bit A little more. bit more. Okay, so around now we have it. It's around 300. Yes, 330 euro. But for I don't understand. With us, you can earn this money in one day. But I don't know, you know. I I'm will. not a real model. I will explain to you. First, I need to know how old are you? 22. 22. Yeah. 22. No experiences with modeling or something like this. And I understand When what I you was young, I want to be a model, but it not really work. But you are nice. You are slim. Thanks. Yeah. Do you do any sports? Gym? Yeah. I Gym? dance and gym. If I tell you, you can have now Yeah. 400 euro. Yeah, but for what? yeah. What was that? You know. What is shy? No, Shy I means don't know. look. Not shy. I don't know what. It's very easy. Look, I will show you. I don't want people to see it. Look, here are the money. Yeah. Here are the money.
if you want this money now, you need just to go with me Yeah. for 10 minutes. For 10 minutes, Yes. really? But I have only half an hour and I need to get to work. 10 minutes is less than half an hour. Yeah, maybe. Yeah. But money, a lot of money. Maybe, but I don't know. I don't know how. Look, no, don't worry. You just need to show me your figure. Not here outside. I have garage here. We can go to the garage. And there you show me your figure. That's it. Okay. In the garage, where? Yeah. In the garage. No worry. Dobrý den, slečno. Slečno. Dobrý den. Mohl bych se vás zeptat, prosím vás? No, Já bych měl pro vás takovou malou nabídku. jakou? Mně připadáte jako modelka. Nejste náhodou modelka? Ne? Fakt ne? Ne. Ani nemáte nic společného s modelingem nebo tak? Ne. Určitě ne? A vypadáte jako modelka. O to líp. Proč já jsem vás zastavil je, mohu se zeptat, máte nějakou práci stálou nebo ještě studujete? Ještě nic. Nemám. Nic. Tak já se vám nyní představím, těší mě, já jsem Tomáš. Eliza. Jak? Eliza. Eliza. To není moc český jméno. Prosím vás, a já mám modelingovou agenturu, jako na holky, a jako speciální, já většinu holek, který mám, tak takhle zastavím na ulici. A třeba některý z nich pak časem dělají modelku, některý ne. Je to zvláštní, co? No. Divný. Nicméně, vy máte fakt postavu modelky úplně. Neuvažovala jste někdy o tom zkusit něco podobného? Ne, vůbec. Pojďte sem na kraj. A proč ne? To by mě zajímalo. Každá holka chce být modelka, ne? Každá holka chce být modelka. Vy ne? A co byste chtěla být? Nevím, ale na modelku jsem nepřemýšlela. Tak máte nějaký sen, co byste chtěla dělat, ne? No, s koňma. S koňma, jo? Máte koně? Jo. Jezdíte na koni? Aha, tak to je trošku z jiného soudku. Kdybyste nechtěla ani nic modelingem, no tak to je tím pádem škoda, no. Já mám měl pro vás návrh, že byste si mohla teďka vydělat tak 2-3 tisíce korun a časem do budoucna možná víc, ale jestli jako s modelingem nic, tak to se dá dělat, no. A o co jde? Cože? O co jde? Za co? No? Těch 2-3 tisíce? No, já jsem vám chtěl navrhnout, že mám teďka nějakou zakázku a hledám jako modelky takhle jako nový a chtěl jsem vás nafotit jenom ve spodním prádle jako, ale tím pádem to asi nemá smysl, když jako byste pak jako nechtěla třeba pokračovat nebo tak. Jedině, že byste si fakt chtěla tak vydělat jenom tak tu 2, 3 jako. Proč? Myslím, že bych chtěl fotit. Jak? Na co? No? No tak já jsem říkám, měl jsem pro vás nabídku, vám nabídnout vám jako práci v mý agentuře, což jako podmiňuje nechat se vyfotit ve spodním prádle a za to byste dostala třeba 3 tisíce. Ale pokud o tom neuvažujete a chcete dělat něco jiného, tak asi ne, no. Protože nekecám, jo. Já vám ukážu, že nekecám. Jste odsud? Jo. No. Pražačka. Dívejte se. Dokonce ani nemám drobnější. Tak máte štěstí. Já bych vám dal 4 tisíce. Vidíte, že nekecám, mám je tady. A kde byste chtěl fotit? To je hrozná. Je vám zima, jo? No. Tak pokud vám je zima, tak někde uvnitř. To by nebyl problém.
abych zabezpečil nějaký místo. Respektive, jestli máte třeba tak 20 minut času. No. Ale bylo by to vaše. Čas bych měla, no. Máte čas. A mohu ještě takovou otázku, kolik je vám let? 3. 23. Určitě. Jo. Máte mladší. To mi říkáš všechno. Tak dobře. Tak jestli tak vám dám na výběr. Můžeme mít buď ke mně do kanclu, ale museli bychom autem přes celou Prahu. A nebo já tady kousek bydlím, jestli by vám to teda jako nevadilo. Jo. Souhlasíte? Jo. Podívejte se, já vám to rovnou dám. Abyste viděla, že nekecám. Kde jsem to dal, sakra? Asi sem. To je vaše. To si fakt můžete schovat. Tak pojďte. Jsi viděl tady vystupovat z tramvaje Jo. a chtěl bych se vás zeptat, jestli nemáte náhodou 2 minuty času. No, o co jde? Nejdřív se vám představit, těším, já jsem Martin. Ahoj, Jenny. Jenny. Já jsem s kolegou založil modelingovou agenturu No. a funguje trošku jinak. Neděláme castingy, jak to dělá jako normál, ale chodíme po ulici a stopujeme mladý hezký holky. A vás jsem viděl, jak jsem říkal, vystupovat z tramvaje a chtěl bych se vás zeptat, co děláte, co je vaše práce? Já jsem sekretářka. Sekretářka? A fotila jste někdy něco nebo? Ne. Nikdy. A zajímalo vás někdy možná jako holčičku něco ohledně modelingu? Tak jako určitě jako každou holku, že jo, ale tak jsem taková docela jako stydlivá. Takže jsem se k tomu nikdy tak nějak jako neodhodlala. Myslím si, že jsem na to až tak jako štíhlá. Jste perfektně štíhlá. A myslím si, že je spoustu hezčích holek, takže jsem se k tomu nikdy jako neodhodlala. To znamená, že jste nikdy ani neskusila? Aha, a kdybyste měla tu možnost? Nevím, je to takový sporný. Jak jsem říkal, já tady s kolegou, když na ulici vidím hezkou holku a zastavím ji, nebo když vidím hezkou holku, tak ji zastavím a vy mi přijete jako velice hezká, nadějná, třeba do budoucna. A teďka je otázka, kolik vyděláte ve své práci? Nic moc. Těch 20 mám. A umíte si představit dělat 20 třeba za den? No dovedu si to představit, bylo by to fajn. Přesto se dovedete. A realizace? Ta realizace už je horší. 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 Ale s náma byste to mohla, jak bych to řekl, s náma je to docela jako možný. Myslíte si, že jako modelka bych si My máme agenturu. Vydělat, jo? No, vypadáte perfektně. Máme agenturu a ty hezký holky, které máme, tak posíláme různě do zahraničí a velkým modním značkám a tak dále. A nezastavil bych vás, kdybych si nemyslel, že jste pro to ideální. A co bych pro to musela udělat? Nějakým teda castingem jste říkal, že projít nemusím, jo? Musíte, nemusíte takhle. My neděláme normální castingy, ale takhle chodíme po ulici a stopneme hezkou holku, zastavíme. A jediné, co bych já potřeboval od vás, kdybyste teda měla zájem o to s náma spolupracovat, zaplatil bych vám to, řekněme, za váš čas bych vám dal 2000. Jediné, co bych potřeboval, je vidět vaši postavu. No, však ji vidíte takhle. Dobrý den, slečno, můžu vás za chvilku vyřešit? Dobrý den, já se omlouvám, že jsem vás vylekal. Dobrý den, nejste Češka?
Russian, please. Yeah. Aha. понимаю. Ty neponímáš. You are from Russia Yes. and you speak Russian. Да. Да? Да. Okay. Как тебя зовут, девочка? Александра. Alessandra, nice to meet you. I'm Martin. Меня зовут Martin. So. Já neponímám množno по-русски. A ty ponímáš troška English? English, yes. English? Yeah. English? So, just a question. You live in Prague? Yes. Yes? Not long time, but now I live in Prague. You like it here? You like here? Yeah. You like Prague? Yes. Okay. And you work in Prague? I look work for me. Aha! Yes. You go to Prague? You go to now? You go to work or what? Yes. I know where it is. I look for, but You go to ask for work. Yes. You have some meeting, Yes. and you don't know where is it. Yes. I don't know. Show me. Please. Probiotová. You know where it? Yeah. A supermarket? Yes. You wanna work in supermarket? Yes. Yeah. You like it? No. No, but it's job. Yes. Yeah. Wow, it's a hard job in a supermarket. Yes. You know it? I know. Yes. Yeah. Yes, I know. So, okay, I can help you. But listen, yeah, very good job, the work in a supermarket. But what about modeling? Because I have camera and I look on the street to a nice girl which can be model. You understand me? Yes. I understand. I think about it's good work. Maybe. Yeah, and you wanna do it? Maybe. Yeah, really? Yeah. And what about your good job in supermarket? No, it's not good job, but it's work. I need work. And now I look work. You have husband or boyfriend? No. No. You live in Prague alone? Alone. Yeah. Wow. Because you are really nice girl. Your beautiful face and wow. Send me a kiss. Oh, thank you. Wow. You make me crazy. So, because my agency, I have agency for on model actors, model girl, model boy, blah blah blah, and I did see you, and I take my power and go to you and ask you. Really, this is a good job, the work in supermarket, but really think about modeling. You wanna try it maybe? What about it? I don't, because in supermarket Yes, I can. you wake up in 4 o'clock morning and you go to sleep to 11 or midnight. Yes, I can try. I know. And then you know the money for the job in supermarket? Now, no. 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 So think about 200 hours in a month, plus minus, and maybe I don't know 7,000-8,000 crowns. Oh, not. But your face make you, I don't know how to say in English. Kurva. To nebylo na tebe, promiň. Your face make from you many rich girl. Oh. If you want. I want. Just a question.
Did you try before somewhere be a model? You try something, some photos, some. No, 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 never. never. Wow, this is the girl which we want, which we need. You are not so shy. Now not, but no. I don't know. Little bit. Little bit. Shy. Yeah? Yes. Yeah. Dobře. Okay, you're interesting Yes. because I like you. I like you. You are so beautiful, and I want you in my company, in my agency. So, and some